Dobrý den, jsem tady dobře v seznamovací kanceláři, nejsem, já jsem vlezla stejná. Nespé, nebuďte nervózní, jo. pojďte dál. Děkuji. Jste tady úplně dobře, co byste potřeboval? No, podívejte se, já jsem se bocnul v takový nežádoucí situaci. No, ano, ano. Já bych se potřeboval seznámit se ženou. Se ženou. Se ženou. To je mi jasný. No, helejte se, abychom se nezdržovali. No. Jakou ženu byste si asi vedle sebe tak představoval? No, tak podívejte se, to si můžu vybrat. Tak jistě. Z toho, co tady máme na skladě, tak samozřejmě. Máte něco čerstvýho? Jak čerstvýho? No jak čerstvý, abyste mi nenabízel nějaký ženský, který už tady leží dlouho, víte? Pojďte, to vám může být jedno, jak dlouho tady leží. No, to není. Hlavně, aby vám dotyčná vyhovovala. To není pravda, jak tady nějaká leží dlouho, tak je vidět, že o ní není valný zájem. Já pak kvůli vám s nějakou takovou nebudu celý život, člověče. Počkejte, no. Snad nezačnete křičet, vy mi tady něco vyčítáte a já jsem vám vlastně ještě nic nenabízl. No právě, protože jste mi nic nenabízl, člověče, to jsem byl předloni tamhle v Hamburku a jen jsem vešel do toho. Do čeho? Dovnitř, že jo? Tak kolem mě bylo ženských, to byste koukal. Dovolte, snad si nechcete plést naši seznamovací kancelář s nějakým vykřičeným domem. No já ne, já nekřičel, to oni, když mě vyhazovali.